nejoblíbenější školní předmět byl přírodopis. Asi bufona. Asi nespolehlivost lidí a když je někdo nespolehlivý. Asi maso, steak nějaký velký. No, na zápase napětí, radost z výhry. Na tréninku z toho, že se sejdu s kamošema a dělám to, co mě baví. Nejradši mám malé hry na malém prostoru a nemám rád dlouhé rozcvičky a běhání. Tak to bylo, když jsem nastoupil na svůj první zápas od začátku proti Slavii, kde bylo 11 000 lidí a byl to můj první zápas a to bylo asi zatím nejvíc. Tak snažím se nelhat. Většinou řeknu radši pravdu, i když je to někdy horší, tak spíš tu pravdu. Buď poctivej, spolehlivej a oddanej. Momentálně De Gea z Manchester United.